V současné době se pomoc pro válečné uprchlíky z Ukrajiny posouvá do další fáze. Aby si mohli najít práci, chtějí se mnozí z nich naučit česky, a tak začali na mnoha místech republiky kurzy češtiny. Jeden je možné navštívit i v Příbrami, konkrétně v knihovně Jana Drdy, kde ho pořádá příbramská pobočka organizace ADRA. A my bychom vás rádi pozvali za dobrovolnické centrum ADRA a knihovnu města Příbram na rychlokurzy právě českého jazyka pro Ukrajince. Koná se každý čtvrtek, a to od 16 do 18 hodin. Kurzy jsou zdarma a konají se teda na náměstí TGM v knihovně ve třetím patře. Добрий день. Добровольницька організація «Адра» спільно з книговною Яна Дерди запрошує всіх українців на швидкий курс чеської мови. Курс проходить кожного четверга з 16 години до 18. Курс є безкоштовний, тому будемо раді вас всіх бачити. Zájemci můžou přijít s dětmi různého věku a po dobu výuky bude o ně postaráno v dětském koutku v knihovně. Takož, jakže potřebujete něňu, můžete přijít. Добровольницька організація надає послуги няні для того, щоб діти мали змогу погратися, провести цей час з вами. З книговни Яна Дрди, Радик Стібор.